Uvolněte se a ponořte se do svého světa vnitřního. Tak. Pár nádechů a výdechů vás ještě více provede dovnitř sebe. Soustřeď se na svůj dech, protože dech je taková spojnice, kterou máš neustále napojení s tím nekonečným zdrojem, kterým jsi. A pozoruj, jak ten dech se rozpíná uprostřed hrudi. Jak vychází z určitého místa. A zase se to do něj vrací. Jak s každým nádechem se v tobě dělá takový velký, rozpínající se čistý prostor. A vlastně přichází vždycky taková nová síla, taková nová energie do tvého života. A s každým výdechem ty můžeš pustit pryč všechno, co už je teď pro tebe nepotřebné. Nadechuj se jakoby každou buňkou svého těla, celou pokožkou, úplně vším. A s tím nádechem do tebe každým pórem tvého těla vtéká z toho okolí ta nekonečně záživá, léčivá, živoucí síla, ta prána, naplňuje celý tvůj prostor, který se rozpíná s tím dechem. A s každým výdechem můžeš nechat odejít všechno, co překáží a jakkoliv tě blokuje, protože teď už víš, že spousta těch zbytečných záležitostí už je použita, využita, už byla zkušeností a už ti třeba neslouží k tomu úplnému otevřenému rozvoji. Vždycky tomu poděkuj, protože každá ta zkušenost, která tam v tobě byla, k něčemu posloužila a obohatila tě. Úplně každá za všechny životy. Ale ty víš, že teď, když si čím dál tím víc uvědomuješ, že jsi takovou částečkou, takovou kapičkou toho oceánu energie a světla, toho vědomí, takže přímo tady z toho nekonečného zdroje dostáváš úplně všechno, co potřebuješ tady a teď. A můžeš i vnímat, jak s každým tím nádechem tvoje tělo se jakoby zprůzračňuje a rozpíná. Je takové veliké a lehounké. Už můžeš pomalu vidět i dovnitř toho těla, i vidět různé struktury toho těla. Takový zářivý, velký panák nebo objekt si teďka.
A to tělo tím, tou záživou energií se krásně zároveň léčí a zprůtočňuje všechny ty vnitřní cestičky, kterýma vede energie. S každým nádechem se prozařuje a jde to až do konečku prstu, úplně všude. A s každým výdechem to, co tam různě bylo tmavé nebo nějak zauzlované, se rozplétá, rozřeďuje, uvolňuje. A co potřebuje jít pryč z tvého života, tak prostě odejde. Takový přirozený úklid, který se neustále děje, i u tebe doma, přibývají nové záležitosti, nové zkušenosti a různé staré věci nebo zvyky prostě odkládáš. Je to taková běžná věc a právě teď si ji uvědomuješ i v tom tvém životě. Úplně vnímej, jak se prozařuje tvoje hlava až po konečky vlasů, tvůj krk, tak tvoje ramena, máš je úplně uvolněná, tvoje ruce. Tvůj hrudník se prozařuje, všechno se v něm usmívá, když jim proudí tady ta čistá, nekonečně regenerující síla. Díváš se, jak to protéká vším, co pro tebe pracuje uvnitř tvého těla. Všechny tvé vnitřní orgány se smějí. Jakoby se koupali v takové lázni z té zářivé prány, z té živoucí síly. Proudí to tebou jako řeka nějakého léčivého světla, která může měnit svoje barvy, svoje frekvence právě na ty, které dneska jsou pro tebe nejpříhodnější, nejvíc je potřebuješ. Ta živoucí síla dobře ví o tom, že jsi součástí toho oceánu a co právě ta tvoje část potřebuje. A právě to dostáváš. A čím více uvolníš, tak tím větší průtok té prány může tebou protékat. Nechej i prozářit a otevřít svoji pánev. Všechno, co vnímáš teďka ve své pánvi, úplně jí dechem otevři tu pánev a nadechuj se do ní, protože tam bývá uložených spousta starých záležitostí. A když se prozáří tady oblast té pánve, tak je to úplně stejné, jako když otevřeš okna do nějakého tmavého domečku nebo zavřených místností. A to světlo toho vědomí může prozářit ten prostor a ze tmy udělat světlo. A všechny ty léčivé síly v tobě se okamžitě probouzí a všechno, co potřebuje odejít pryč, přirozeně odchází nebo se rozpouští, tak jako se tma rozpouští ve světle. Úplně si představ tu prozářenou oblast tvojí pánve, těch jíždí, celého toho spodního prostoru, jak je taky taková rozesmátá a otevřená. Doopravdy tím, že takto krásně pouštíš to vědomí jak do svého fyzického těla, tak do prostoru svého života, tak doopravdy si čistíš všechno, co se děje i v tvém životě. I všechny tvoje minulosti,
všechny záležitosti, které si třeba zbytečně taháš ještě z nějakých starých dob, se tím krásně prozařují a na tom světle vědomí se přirozeně léčí, hojí. Je to všechno urychleno a uzdravováno. Ať je to v jakémkoliv smyslu slova. Ať je to fyzické tělo, nebo ať je to jakákoliv oblast tvého života. Nechej to světlo té prány, toho vědomí, ještě ať naplní i tvé nohy. Tvoje stehna se teď prozařují, i kosti v těch nohách, i kolena jsou celá prozářená, i lítka, i kotníky, i chodidla, až do konečku prstů. Vypadáš teď úplně jako veliký, zářivý nějaký panák nebo veliký, zářivý velký človíček, který má průzračné stěny. A čím víc se uvolníš ve všech částech svého těla, tak tím víc toho léčivého světla a té prány může dělat svoji práci a protékat tebou a naplňovat celý tvůj vnitřní prostor. Můžeš si představit, jak z tvých chodidel zase vedou do země takové dlouhé kořeny. Těmi kořeny samozřejmě získáváš výživu, ale teď jimi můžeš i všechno nepotřebné vrátit zpátky ke zpracování až někam do jádra. A takto si uvědomuješ to své napojení, odkud přicházíš, že jsi skutečně takovou nádhernou bytostí, která je přímo propojená s tím nekonečně moudrým a laskavým zdrojem a že tak to bylo odjakživa. A jenom v určité části tady toho tvého života vlastně muselo dojít k tomu, aby se tam objevili ti blízcí lidé a aby si vlastně skopírovala nebo skopíroval ty jejich různé zvyky, přesvědčení, které ti byly vkládány, že si v nějakém prostředí prostě musela nebo musel sformovat ten svůj život a že je to tak v pořádku. A můžeš si teď to své původní prostředí tvého růstu, tvého dětství představit, odtnout se tam. A opravdu i tam teď být tou propojenou záživou bytostí, uvědomující si, co je tvým pravým zdrojem a jakou roli se hráli ti tví blízcí a tvá rodina. A vnímej, jestli mají na tebe ještě vliv. A pokud ano, jakoby v tom vlastně tíživém slova smyslu, tak ještě více zesil to své propojení s tím zdrojem, o kterém teď už víš. A zkus vnímat spíše to, co ti dali a že to všechno, co jsi od nich převzal nebo převzala, bylo skutečně dáváno v tom nejlepším úmyslu. Bylo to dáváno tak, jak oni to nejlíp uměli. Budeš možná vidět i vlákna, která vedou do generací předtím a bude ti úplně jasné, že jinak to ani být nemohlo, že i oni byli nějak vychováni a že ty jsi tím vrcholem, který v té rodině má nejvíc zkušeností a že teď při tom svém napojení na ten zdroj
už můžeš jenom za všechny ty jejich dary, ať už byly jakékoliv, jenom poděkovat, přijmout je. To, co už nepotřebuješ, to už nechej být a už si to nemusíš teď sebou brát. Můžeš to nechat, ono se to bude stejně rozpouštět. Tam, kde ti nebylo něco dáno, tak tam si uvědom, že teď už to budeš stejně mít vždycky přímo z toho zdroje ke svému použití, že i když každá ta rodina měla něco úžasného, co ti dala, tak v každé z těch rodin zase něco chybělo. Je to úplně běžná věc. A ty už teď víš, že to chybějící máš k dispozici od jak živa a už navždycky, když budeš takto zesilovat a propojovat se přímo s tím svým nekonečným oceánem lásky a s tím pravým rodičem, z něhož jsi vzešel nebo vzešla. Všechno to chybějící teď úplně natéká do tvého života a je ti jasné, že už to teď nemusíš čekat nebo získávat z tvé původní rodiny, protože ti dali přesně to, co ti dát mohli a kdyby mohli víc, tak to určitě udělají. Vnímej opravdu, jak oni určitě dávali od srdce všechno to nejlepší, co tenkrát byli schopni dát. A s láskou to přijmi, protože tě to velmi obohatilo. Ať už to byly zkušenosti jakékoliv, vždycky je můžeš přetavit na zlato a diamanty ve tvém životě. A to všechno ostatní vnímej, jak ti teče přímo z toho oceánu nekonečné lásky a jak je ti to doplňováno. Jak je v tobě teď všechno léčeno a jak se stáváš skutečně samostatnou, nezávislou bytostí, závislou jenom na tom zdroji. A tam je to úplně v pořádku, protože tam jste zajedno. A jak se můžeš úplně uvolnit a s poděkováním vlastně popřát té rodině všechno nejlepší, přát jí také takové napojení na ten nekonečný zdroj, vidět, jak i to světlo vědomí teď prozařuje celý zbytek tvé rodiny. Jak jste propojení přes ten zdroj. Jak už mizí ta vlákna mezi váma, která byla přímá, ale jak každý z vás má tu svoji šťopičku jako třešnička propojení s tím nekonečným stromem lásky. A takto budete propojení už navždycky. A tak to je to v pořádku. Pokud si potřebuješ teď ve svém nitru popovídat ještě s někým z těch členů, kteří byli na tom tvém začátku, tak to udělej. Řekni mu, co potřebuješ. A úplně ideálně mu poděkuj, ať už ta zkušenost byla jakákoliv a obejmi se s ním. Víš, že všechno je v naprostém pořádku a tobě v tom plném napojení, v tom plném světle, v tom vědomí toho zdroje v tobě se nemůže už vůbec nic stát a nic tě nemůže ohrozit. Jsi silná, vědomá, jedinečná a dokonalá bytost,
která je bohatá právě těmi zkušenostmi, kterými prošla. A všechno na světě se teď už odvíjí tím nejdokonalejším a nejlepším možným směrem, tak, jak si to přeje tvoje čistá a nádherná duše. Procit si ještě to svoje propojení, které teďka úplně hmatatelně vnímáš. Ty sama nebo ty sám si ten zdroj ve svém prodloužení. Vyzařuje tebou do všech stran, do obrovských prostor okolo tebe. A s tímhletím vědomím si absolutně nekonečně chráněná jako bytost a přitahuješ si do svého života jen ty nejlepší scénáře, nejlepší možnosti, nejhladší průběh a všechno tak, aby to bylo dobré pro tebe i pro všechny ostatní bytosti okolo tebe. A tak to je. Vychutnej si to ještě, ať si to upevníš ve svém vědomí, ve svém těle, ve své hlavě, ve svém prostoru. Nech se prozářit úplně do morku kostí, do morku tvého života i všech bývalých i budoucích životů. Spolu s dechem to do tebe už navždy bude vtékat. A potom můžeš zase spojit svoje ruce, prohřát si je, pohladit všude, kde se potřebuješ pohladit. A potom pomalinkou polehoučku otevřít oči a protáhnout se. Blaž.